Indiana Jones and the Last Crusade je hra na Mega Drive. Já doufám, že je to něco, co trochu znám z Commodore 64. Ale nevím. Proč to jede? Jede, aha. Tak uvidíme, jaká verze hry to bude. Doufám, že je to taková plošinovka, kde sbírám pochodně. Zatím to moc nevypadá, teda, že to bude ono. Podíváme se, co je tady za volby. Asi startem, jo. Takže easy level, jo. Easy nebo hard. Aha. Control. Mlácení, švihání, bičem a skákání. A nevím, co mám za tlačítka, kde je, takže to je stejně jedno. A opustit volby a hrát hru. Tak začínám nahoře a spadnu dolů, jestli jo, tak je to dobrý. Každopádně já jsem se stejně nikdy nedostal z toho prvního levelu, vlastně asi. Nebo jo, ani nevím už. Hele, vypadá to podobně, sakra, nějak rychle se smívá. Ale nevypadá to, že by to bylo úplně ono. Počkat, tímhle mlátím. Tímhle švihám, ale mám to omezený. A tímhle skáču, jau. Mám to na životnost. Cokra. On se skrčil. Tohle to si asi nějak neseberu, že ne? Jau, sakra. No tak to není on. Jako vypadá to stejně, jako to, co jsem myslel. A nebo je to prostě jenom tak vylepšený, že se to ani nedá poznat, že je to to samý. Ale těžký to vypadá, že to bude stejně. No, takže tohle zabiju. Což ho zabiju takhle pěstí, ať neplejtvám. Ježiši Maria. Tak tohle mě nezabíjí, tady ty bodáky. Tyhle ne? Já se tady vlezu. Hele, nějaký kufr. To asi nejde. Sebra, to je divný teda, že tohle by nešlo. Takový krásný kufr. Tak to. Pauza. Nic jiného tady nemám. To je teda zlo. A sakra, až jsem z toho spát. Zabilo mě to. Vypadá, že ne. Jo, takhle, ty budeš střílet i dole. No tak to je pěkný parchant teda. Tak tohle nebude vycházková verze teda, to byla dokonce lehčí i ta těžká. Zabiju. Tentokrát si to nenechám spadnout na hlavu. Sakra. Dobrý. Pomalu slezu. Tady chodí nepřítel. A nekonečno nábojů samozřejmě. Jak to, že jsem byl otočený na blbou stranu? Ono to nestačilo jednou ani dvakrát. Aha. To si nemůžu vzít u pochodeň. Času mám dost, ale to světlo au, nevím, co bude dělat. Každopádně životnost už mám jenom tři čárky. Nech se bude nepřítel, ten mě dodělá. Tam nějaká voda. Jdu teda sem. Ježišmarja, on tady fakt je. Nestřílej, nestřílej, nestřílej. Ani mě neby. On mě zabil. Ona mě šách. Ona mě nešách ani. No to by, ale je po mně, no. Dobrý. To byl zajímavý první pokus teda. Připojit se, jo. Kam asi? Do prvního levelu? To teda nechci. Mačkat. Game over, no to mi došlo. No, tak kolik jsem nahrál bodů vůbec vlastně? Ani nevím. Asi nula. Ale ne, někoho jsem zabil, takže... A to bylo easy, jo. Dobrý, no. Tak tady se asi taky nedostanu z toho prvního levelu. Skóre 15. Čekajte, já zbiju. No to jsem přesně nechtěl. Tak tady slezu, tady nevím proč. Stejně co objevilo, nebo co mi to zdálo. Jo, to je smrad, jakože dopadnu. Tak to zapráší.
Ježíš, on do mě střílí, i když... Tak, jedna rána je po něm. Střílí, když jsem byl někde nad ním. Zabiju. Ještě mám dost las. Až půjde doprava, tak mu skočím dozad. A on co otočil, parchant? Co tam děláš? Nepůjdeš dolů. Tak, chcípneš. No, tak to není ten první díl, nebo ten díl, který myslím. Teda vypadá to stejně. Grafika pěkná, ale je to jiná hra. To je jiný levely. Ježiš, tohle mě určitě vraždí zase. Hele, já nadkopávám tu... Mě neubývají. Já jsem to rozbil. Čas? Aha, já jsem si říkal, že ta bedna je tam nějaká podezřelá. Mě neubývaly lasa, když jsem to... No počkat. Jo, tady se mám chytit tamhle na tu kouli. Aspoň myslím teda. Ale nevím jak. Takže jsem to už musel někdy hrát, tohleto. Jo, takže když střílím do tohle, tak mi to neubejvají ty biče. No a jak se tady mám chytit, sakra, když skáču, tak nahoru zkusím. Ne. Čekat. Takhle ubejvají, když mlátím na prázdno. A tady neubejvají, nebo že mám poslední, tak neubejvá, proč jich mám teda 10? Asi jsou nějaký silnější. Ne, tak křížkem taky ne, kolečkem taky ne, tak už zbývá jenom čtvereček, no. Já jsem zheb. Tak to teda nevím. Odmačka, já bych se radši připojil, protože to bude asi mnohem rychlejší, než to tady všechno odklikávat, ale náhodou se mi zadaří a pak nebudu mít připojení. Já nevím, jestli se dostanu vůbec do dalšího levelu. A nejhorší bude. Já celou dobu mačkám a on nemlátí. Když se dostanu k té kouli, zmáčknu čtvereček a ono to nic neudělá. Teďka ubejvali, tak já nevím. Asi jsou účinnější, no, když... Teď musím hodněkrát mlátit. Jasný. A předtím, když jsem měl ty biče navíc, tak jsem do něj praštil jednou a bylo po něm. To již spadl jsem. No to jsem si přesně myslel, že je tam ta díra. Zabito. No, zabito já. Nevzato. Bude asi lepší slovo. No, tak nevím, jak se tomuhle mám vyhnout, ale... Tomuhle vím, no. Tady nepotřebuji ani tu životnost, protože... mě to stejně dodělá. Počkej, kdybych to skočil takhle a sem... No, je to. Jasně, někdo vylítne. No, jasně, rovnou mě popraví, no. Jsem byl připravený se aspoň skrčit. No, jedna rána je tu, hej. No, teď tady na to mám plejtvat všechno. No, protože tady stejně umřu, jo. Takže teďka zkusím počkat. Nemám do toho takhle praštit. Že bych se chytil... Ne, že bych se chytil tím bičem o to. To asi bude ono, ale nějak to nešlo. Možná ve výskoku. No jsem zvědavý, jestli se dostanu do druhého levelu aspoň. Protože
Takže tady to sice nemůžu přeskočit, protože to ještě neumím, to je v pohodě. Já se naučím. Ale potom to bude horší. Já asi nebudu plejtvát. To už je ono tohleto. To není ono ještě. Nebo... ne, není. No to je, on ví, že tam jsem, on není blbej. Tady to bude ono. Tady musím. Sem. Tak. To mě tady hnedka popraví. Ne. Tenhle mě hnedka popraví, ano. Tak. No, a že bych si to mohl tady někdy vyzkoušet? Nic. Tak já nevím. Já tady skončím na tom, že nemůžu. Ale vím, že jsem s tím taky měl problém. Ale nějak jsem na to přišel. Nebo šikmo musím... Mácha, mám šikmo. Počkej, já chodím šikmo. Když mám šikmo nahoru, tak chodím. To je blbý. Tady dojdu do díry. To snad není pravda tohleto. Co s tím? No, asi myslím, že to je tím bičem, ale jak? Tam došahuju a nic? Tak já nevím. No, to nejde. Já se budu muset podívat někam na YouTube. Snad není pravda. Takže... a já nechci se dívat, no ale to tady budu hrát 300krát dokola. Taková potupa. Ale nechce se mi. Takže tady budu se týden psát. Jak se to jmenuje? James Bond to není. Indiana Jones. Indiana Jones. And the last, co to píšu, L, říkám L, a S, T, Crusa, D, M, Mega Drive. Taková práce. Nějaký long play. A to by moc nepomůže, když mi to ukáže, že se tam zachytí. My to máme bičem, když to stejně mi nejde. Tak. To už je někde dál, nebo není? Tady není, tady jsem ještě byl, tady už jsem nebyl, jo, to potřebuji přesně vidět. No přesně tak to dělá, no. Jenže jak to dělá? Jde? Z místa, neskáče. Aspoň tohle jsem zjistil, takže on jde. Stoupne si tam. A nějak to udělá. No, takže je v tom nějaký chmat. Tohle vypnu. Tohle zapnu. Počkej, já jsem si nezapnul obraz, teď koukám na video. Ještě takhle zapnu. Tak. Ježiš, nech mě. By to všechno. Tak. Skákání to nebylo. Pěsťovka nebo tady ty oba? Ne. Tak nahoru a... ježiš, to je jenom nahoru a hodit bič. Teď na tom nic není. A já jsem zkoušel šikmo. Dolů jsem zkoušel. Ve výskoku, ale. A stát na místě a dát nahoru. Předtím to mě nenapadlo. To je zajímavé. No nic. Tak, konečně jsem dál. Au, možná bych se mohl dostat i do... jo, co to děláš? Do dalšího levelu. Když jsem ještě měl biče a on klidně přežil dvě rány. No jo. Já, ježíš, vozejk. Tak to je moje smrt. Jakmile ve hře nějaký plošinovce najdu vozejk a mám do něj sednout a někam jet, tak to je konec. Počítej takovýhle nic.
Co to mělo být? Když jsem žil, já jsem žil a pak jsem spadl na shooter. A to mě zabilo. Jo, oni jsou asi smrtelný, ty shootery. Já si jich asi nesmím dotknout. Já jsem se tam nějak divně zastavil. S tím asi ta hra nepočítala. No, takže teď už to bude jednoduchý, už to dohraju raz, dva. Takže jdeme. Zřejmě na tu launch tady se hrát nebude, tohle je jenom nějaký jako intro. Kde se beru launch, přitom normálně vůbec s tím není problém, už jsem chodil zpátky. To nepůjde. To ne, když i první dva kroky udělám blbě, tak... A hlavně je tam vozejk a voda, no. To není možný. Ale já se můžu i plazit. Aspoň jsem přišel na novou věc. Tady mi to bude padat na hlavu, já to vím. Počkat, já to můžu rozbít ale i pěsťovkou. Tak, tak to teda chci. Tak, jestli tady vystřel, nebo co tady budeš dělat? Jo. Pěsťovka ti nevyšla. A teď rovnou skočím, ne? Na co tam polezu. Tak. Teď musím být připravený. Zase jsem neviděl, že on střílí, protože on se tady schovává za těma sloupama. Vlastně. Jak tomuhle mám uhnout? To mi vysvětlete teda. Už nevím, co bude dělat. Tak, máš to. Čas, no, to mi tady teda nepomůže moc. Tak. Tak. Nějaký výdržnej. Tady bude... Au, sakra, se soustředím tady na nepřátele. Co to je ten kudličkář, nebo co to hází? Pravdu, že kudli. Doufám, že je blbej a hází je furt stejným obloukem, takže tady jsem v bezpečí. Jo, vypadá to, že jo. No a teďka do vozejku, ale musím přeskočit ty šutry nějak. No, to jsem vůbec nic neudělal. Au. Stačilo držet doprava. Už je zase po mně. A nebo jsem nemusel dělat vůbec nic. No ale tady na konci jsem už musel vyskočit a chytit se. Tak to je zákeřná hra teda. Ale ty šutry aspoň překonám jednoduše. Tam, já jsem sice mačkal i skákání, ale myslím, že nemusím. Takže tam budu držet jenom doleva. A uvidíme, co to udělá. Abych věděl pro příště. Šutry teda... Špičatý šutry padají ze zhora, to jo. Tady rozbiju bednu, dostanu flašku, která mi... Nevím co, dá. Tak, teď bude zase nepřítel, který bych se smažil. No, on tam bude čumět. Střílet všude, aby mě zabil, samozřejmě. Ne. Hodě. Tenhle bude se střílet zatím, že jo? No, nebude, tentokrát ne. A když skočím, tak mu skočím na hlavu. Když čekám, že bude střílet, abych to přežil. Ještě nějaký speciálně výdržnej. No, vlastně. Nechtěl bys umřít třeba. No, to je dost. Už mám životnosti 0, takže zase zařvu. Tak. Ježiši Maria, já jsem se ho bál, potřeboval jsem rychle k němu, abych ho mohl mlátit a on mi to spadne na hlavu. Ježiš, teď všechno.
všechno člověku padá na hlavu furt. Teď už budu dávat pozor. Když dám pozor, tak tady nic není. Teď tady bude, tady. Tak. Dobrý. Nespadne mi něco na hlavu? Samozřejmě, že by mi spadlo, no. Tak, teď tě tady takhle ušvihám. A jdu na to. Tak, okamžik pravdy. Musím si připravit skákací kolečko. A teď budu držet jenom doleva teda. Tak, a teď musím skočit. Jak to, že jsem propadl tady tudy dolů? Co to je? Když tam mám normálně podlahu. Jo, on je tuhý, aha. To asi ten, když mám ty... Ne, nebudu tady teďka přemýšlet. Úplně normální tohleto. Asi když mám ty maximální biče, tak je to nejsilnější a čím jich mám méně, tím je to méně účinný. No, tak to nevím teda s tím dalším levelem tady. To už ten na tom Commodore 64 byl lehčí. Možná. Počkej, jak to, že tady teďka ono to spadne, já zajdu za obraz a je to tam znova, že jo? No jasně, to je podvody. No, to jsem úplně nechtěl. Teď to začne střílet, to jsem tady neměl čekat, no, to byla chyba. Tak mě zabijí všim, že se mě dotkne, že mě zastřelí. Který tady počkáš, to úplně setmí se. Tak nic. Může to udělat nějak rychle, než tady furt takhle líst. Co bych takhle popadal. Moc mi to nevyšlo, ale aspoň je to rychlejší. A teďka taky takhle. Tak. Hehe, konečně aspoň nějaká spravedlnost. Tady je nejhorší to, že oni si klekají. Kdyby si neklekali, tak je to úplně v pohodě. Abych si kleknul, tím bych byl úplně v pohodě já. On by tam mohl vymýšlet, co chce. Ale když oni mu dají i tuhle schopnost, tak to je pak blbý. No, tak tohle už známe. Skvěle, jsem se odvážil dělat takovouhle věc. No, tohle jsem se odvážovat neměl. Zbiju. To je asi účinnější. No a jsme zase tady. Sakra, jsem se nestihl ani připravit. Tak chyť se tam, ty blbče! Jak zase konec? Ježišmarja, to mám jeden pokus, protože stokrát umřu předtím. Příště se připojím, třeba se připojím tady v nějakém checkpointu. To už není normální. Já ten druhý level neuvidím. Jako v tom... Na tom Commodore 64, tam jsem ten druhý level asi taky neviděl, myslím, jestli tam vůbec nějaký byl. Ale tam mě to aspoň trošku bavilo. Ale tohle to, co to je. Grafiku to sem má sice pěknou. K čemu? No, rozbiju bednu. Nevím. Musím příště koukat přímo na ty biče. Nevím teda, proč by mi flaška dodávala biče. Nějaký divný, ale možný je všechno, no jasně. No tak. Jako, kdybych třeba tady nechodil pod ty bodáky, tak by to ještě šlo. Tak, zničíme.
A čas, abych potřeboval třeba životnost, jsem tady ještě v životě neviděl. Nebyla to životnost, nebyla? Ne, co tady dělám? Tohle to potřebuje, tak. Ha, teď jsem to vychytal, to nečekal. Tak, tady mi to spadne na hlavu, to známe. Tebe zfackuju. No, kolik mám životů? Hele, dva pokusy. No, tak teď. Já potřebuji skočit dřív, jenže to jede tak rychle, že vůbec nevidím nic. No, tak teď jsem skočil brzo moc. Jak bude ze zhora trčet ten sloup dolů? Tak tam asi mám skákat, no. Sloup dolů. Ježíš, ono je to na pozadí, to mě úplně zmátlo. Jak se to na pozadí posouvá jinou rychlostí, tak jsem si to vůbec nevšiml. Ježíš Maria. Si tam dám takový opěrný bod a k ničemu, tak to ne, podle toho nemůžu. Jsem prostě, nevím. Tak to je, jsou normální. Připojit. Zkusím to, co to udělá. Od začátku, že jo? No, tak to jsem se opravdu připojil, to mi opravdu pomohlo. A hele, stěžuju a ono je to dobře. No, tak dobrý. Dobrý připojení. Tak. Nemůžu zabrzdit nějak. Ha, zázrak, jsem tady. A můžu dokonce mlátit i z tohohle žebříku, který je, říká se tomu lano. Co tohle to tady? Vypadni. Tak. Tebe asi nemůžu zničit, jo? Jsi takový akční. Zdáme to taky ne. Co to zase je tohle? Vlastně, dejte mě zpátky. Před místo, který už v životě nepřeskočím. To se stalo jednou v životě. Jedu. Chci zabrzdit. Ne. To nejde, tohle to, kdo to vymyslel, tohle? Teď nebudu dávat na žádnou stranu. Chcípnu tím, že skočím na šutry. Takže opravdu musím dávat doleva. Připojím se. To je teda peklo. Tak přejdu, musím mít reflexy rychlý, jak já nevím co. On se tam nepřisaje. Má ten provaz takhle před čumákem a ne, nechytne se. Radši se zabije, tam někam do vody skočí. Krz koleje, ještě se tam musí trefit, jo. To není jen tak, že bych někam spadl. To je umění. No, proč já tady nestojím na těch kolejích? Proč já propadávám dolů? Co to má znamenat? No, je to úplně jednoduchý, ne? Tak, no co jde? To jsem jenom dělal. Sakra. Čekat. Takže to nejde. Jo, ono se do toho musí víckrát. To mě v životě nenapadlo. Tak i tímhle, aha. A tady do toho. I do toho asi ne. No, tak to je blbý. Musím prosvištět. Uf. Jsem si tady všechno vyplejtval teďka. Jo. Naštěstí jsi blbej. Co bude tady? Tady nebude nic. Jo. Takže jen si nahoru. Tebe sejmu na dálku. Dnesky jenom dvě rány. Tady máme nějaký pokládek. A už to začíná být zase zajímavý. Teď to si žeru a nekoukal jsem se na životnost, ale biče mi to nedalo. Tohle tady je jenom tak, jo. Není tady náchodba náhodou. To je nějaký divný. A tamhle jsou zase ty blbosti, ne? Nebo nejsou? Jsou? No.
A já jsem chtěl jít zpátky, ono mě to tam nějak nasálo tentokrát. Ale tohle je aspoň dobrý, že z toho lana jde mlátit. Počkat, já jsem se praštěl do hlavy, to mi ubírá. Au. Tak to už zase není dobrý tohle. Ta jedovatá voda. Musí dát bacha, aby něco nespadlo na hlavu. Ne, zase tenhle. Já jsem ho tam nechal, on jak se rozchodí, tak začne blbnout. A dobrý. Tak, co máme tady? Čas. Proč je tady tohle? To nikam nevede. Jak to je, se pustil ten blbec, když to bylo mnohem níž, ten... Já se tady zabiju úplně dobrovolně. Teď se nedá věřit ničemu. Stropu nemůžu věřit, klidně mi ubírá životnost. Lanu nemůžu uvěřit, když jdu dolů a on se najednou pustí, si řekne, co? Proč by les po laně, když se může pustit do vody a umřít? Jo? No a teďka už jsem v tom profík, takže teďka tady to už projdu v klidu. No, bez přehledem, že jo? To, tady si seberu něco. Flaška. Ne, tak já nevím, co mi ta flaška dává, protože mi nic nedává. A mě se nemlátí do hlavy. Rychle skočím dolů, abych ho zabil. Jak to, že se tady hnedka vypálil? No, teď mě tak rozhodil, že jsem si hodil na hlavu šuter radši. Tomu tudy. Doufám, že tam není nějaký poklad. Já jsem tam byl jenom jednou. Ty budeš střílet, že jo? No, tak máš smůlu. Tak, vlastně, tak když mě nezabije, on tak, to má pojištěný ta hra. Dobrý, a teď to bude špatný, co s tím mám dělat? Jste normální, jsem tady přežil nepřežitelný a oni mě ještě furt chtějí zabíjet. Tady bude padač, tady, tak. Já mám poslední čárku. Zabiju radši takhle na dlouho na dálku. No ale aspoň tady budu mít checkpoint a půjdu už odsaď. Že tohle na poprvé nemůžu, že jo? To je jasný. To jsem to dal. Dobře. Zhebni ti říkám. Proč je tam taková kapsa nalevo? To by mě zajímalo. Znič to. To je doba. Tohle taky znič. No neučinej bič. Tak. Musím si dát bacha, abych se nepraštil do hlavy. Jak to, že? On skáče furt, když se drží skákání. Ježíš Maria. Takže jsem za to nemohl. Jsem přesně se nechtěl píchnout do hlavy. Jenže... Tak to je jedna z mála her, kde se takhle skáče teda. Většinou musím znova mačkat. No, tam, nebylo tam něco? Myslím, že nebylo. Pojď, tě zabiju takhle z bezpečí. Tak, poslouchá. Zase jaký vemu to bude nějaký čas, že jo? Flaška. Nevím, k čemu to je. Ježíš, jsem zase neviděl, nemůže to být třeba nějakou jinou barvou úplně. Tak, tebe zabiju. No jo. Že spadnu z 3 kilometrů, to jim nevadí, ale že si tady kloboukem dotknu stropu s bodákama, to jim vadí. No, dobře, chápu. Ne, nechápu vůbec. Žádný výmluvy. Když spadnu z kilometru, tak prostě to nedává smysl. Tak co? Jo, tady musím rychle. Ne, nemusím. To on si stejně střílí, jak chce. Kolik mám životnosti? Málo. No, takže buď... Jo, tam nechci. Už do té vody, do toho špagátu nikdy nelezu. Jdu dál. Tady už jsem nebyl. Sakra.
No a tady můžu líst níž, ale stejně radši líst moc níž nebudu. Skočím sem, když je to tady takhle na ráně. No, samozřejmě tam to bylo bezpečný tentokrát. Když na to pamatuju. Prčic. Já když máchám tím bičem, tak se nemůžu schybnout potom. Jsem v tom máchu. To je nedostatek dost velký. Zabraňuje to ovládat tu hru, jak chci. Počkat, tady nebudu skákat jak Jarin, asi sem takhle vylezu a zmizlím tě odsaď, tak. A tohle ne, tohle bude hrozný. Já jsem začal nějak pozdě. Tak. Takže by to nakonec nebylo tak hrozný. Nakonec to vypadá, že ne? Ani se to jak, jako nijak nemění, že, do toho, že to ničím, abych věděl. No, nebude tady doufám žádný boss. Co seš, co děláš? Nevím, ale umři rovnou. Tak. Hele, to jde nahoru. Ale jde to i sem. Tam je voda, tam umřu, tam se musím podívat. Ne? Jde to moc daleko, tak tam nejdu. Teď se bouchnu o hlavu, takže já musím jenom spadnout. Ježišmarja! Tma? Co to mělo být? On tady opravdu je boss. Ježiši, já jsem tady. Dobrý. No, tam je ta voda, no, přesně tak. Já to věděl. No to je dobrý, jako mám asi zabít, co to zase je. Ale to znamená, že bych byl už ve druhém levelu potom. To... Jsem zvědavý, jestli ho teda zabiju. Ale tam nemá životnost, takže je to dobrý. On mlátí, pak čumí. Ne! Tak. Ne! Doprčic! To vypadá jednoduše. Nevím, jestli má ještě nějaký rytmus. No, jednoduše vypadá, že mě zabije. To jo. Čumí. Máchne, mlátí, takže úplně náhodně. Když takhle drží, tak ho praštím. Drž. Tak, vedle. Drží. Pomalu, ale jistě. Tam nebudu spěchat. Je tři čárky má. Nemlátí hned po tom, co schodí ty bodáky. Jedna čárka. Musím dát, kdybych nechtěl. Co je? No, cípni. A, teď něco je. Co to je, doprčic? Já nejsem se stihnul rozkoukat, tak mě přejeli koule. To si dělají srandu hned za bosem, jo. A zase znova toho bose. No nemyslej vážně. Myslej. Co kdybych máchnul dvakrát? No jo, je to. Jen tak tak teda. A je to. No, je úplně jednoduchý. Čekat. To seberu. Schovám se. No, sláva. Uf. Nějaká mapa. Utah. Scéna 2. Útěk na nějakým vlaku, jo. Zajímavý. Cirkus. Au.
Já jsem chtěl zatočit tady tím, to je brzda, ne? Aby to zabrzdilo. Tady člověk nesmí ani na kraj jít. Nový nepřítel. Dobře. Zatím to vypadá celkem v pohodě. Na těch vlacích se mi vždycky líbí, že když jdu dopředu, tak potom dojdu k mašině a tam se něco děje. Ježišmarja, co je tohle? Au! Já! Já musím jít dopředu, ne? Mě to tady vraždí, nebo tady mám čekat, až mě to uvraždí. Já nevím, jestli je cílem jít dál, anebo to tam přežít. Zabiju, ne, neotravuj. Ještě jaký zbytečný. Bude žít, jo. Nic mi nedávají, parchanti. To mám asi přežít. Ne, tak to asi nemám přežít, sakra. Co je? Když jsem se skrčil? No to ještě podvádí navíc ta hra. Co? No, game over, vlastně. Úplně? No, dobrý. No a teď mi to přijde asi docela lehký, ten první level. Zkusím to, schválně teď, když už to umím. Já uvidím. Sice mi tam předtím došla ta louč, to nevím teda, co jsem s tím měl dělat. Takhle, zničit. Sebrat. Počkat, co, můžu skočit rovně dolů? Nemůžu. Zabiju. Vlastně, byl stokrát mrtvej, ale ještě po mně vystřelil. Ani to neskoušej na mě tak. To vyplejtval na něj. No, na bednu jsem vyplejtval ten bič silnej. Sakra, já měl mimo rytmus úplně. No jasně, ale zachránilo, možná mi to ubralo méně, než ta jeho střela by mi ubrala. Tady bude ký padat ze stropu. Tady budou padat kudličky. Tohle zmasím. No, mám poslední čárku, to nevadí, protože tady nic. Ale tady se zabiju o strop, tak. Proto to vůbec nevadí. Takže všude musím dávat pozor. Takhle bych jel. A takhle bych to tady přežil v klidu a v pohodě. Tak tady musím zmasakrovat. Čekat takhle. Jo. Jak to, že střílí tak rychle za sebou, tak kdy ho mám asi trefit potom? Myslel, že má nějakou prodlevu taky, aby to šlo vůbec. Tak tady mi to dá něco, vlastně, nebo mi to dalo trošku životnosti. Možná mi to dalo jenom tak málo, že to ani nevidím, no, tak už to stejně ani nemám. Či bych měl koukat po těch bodácích, než potom, co mi dává flaška. To nebylo chytrý, jsem si přesně říkal, že bych to asi neměl dělat. To tady uzabíjí samo. Tak, skoro jsem mu dotlačil dolů. Že to by mi asi nepomohlo, ale on by asi zmizel za obrazem. No, teď nevím, jestli tady můžu rovně dolů. Asi ne. Ale nevadí. Sakra, vyplejtoval jsem jedno. Jeden bič. Že rovně dolů nemůžu. Musím sem. Tak. Tak si něco doplním. Čas.
Tady půjdu semhle. Je všude bezpečno, takže nevím, co to tady má znamenat. To je taky zajímavý. Ale ne tolik, protože teďka zajímavě umře. Na druhou stranu. Tak. Tohle je dost natěsno teda. Já nevím, jestli mě to zabije úplně na jednu ránu a myslím si, že jo. Tohle jsou nějaký rychlejší. No, se mi to zdá, než tamhle ty. Myslím si, že se mi to nezdá. Tak. Ježišmarja. Co mě překvapí tady? Doufám, že nic. Tady spadnu. Ježišmarja, já jsem tam nechtěl a jsem sem nechtěl už vůbec, no. Ten jsem nečekal, že ten boss tam bude tak rychle. No, vyplýtvat připojení. Počkat, jsem ztratil rytmus úplně. No. Zjistím stejně, že je to úplně jednoduchý, jenom tady dělám blbosti. Ha! Zastavený ve vzduchu. Tak, pusťte mě na ten vlak. Takže ono, mě to tady bude zabíjet, ať jdu dopředu nebo nejdu, a dopředu určitě mám jít jako na tu mašinu, na tu lokomotivu, tam bude vlastně nějaký boss. To si myslím já. To bylo dobrý, ještě se nestihl rozkoukat. Tohle bylo ale horší. Tady strašně to klouže na těch rozích. A nemusím jít úplně na kraj, abych spadl dolů. Co to je? Co to bylo? Co to tam dělal? A když budu tady dole, tak tam taky přijede ten tunel a všechno. Tady bych byl v pohodě. Co bych to přečkal tady dole? Musím to tady přečkat. Tak, pár nesmyslů. Kolik jich tam bude? No, asi budou furt dál? Ale asi je to furt stejně, takže... by se to dalo naučit, no a to bych musel hrát asi tak 300krát. Tak, teď vypadá, že je klid, tak já jdu. Žirafa, co s ní? Jo, já jsem spadl nějaký díry. Nějaký poklop blbej. Co je? A hlavně proč mě to úplně zabije? No, to je přesně ono. Já jsem natáhnul bič a chtěl jsem se skrčit. Protože vidím, že on střílí. Ale to už nejde. Musím počkat, až to dokončí animaci. Dokončí to čekání s tím bičem a pak můžu teprve se konečně schejbnout. Nějaká lochneska nebo co? Na obrázku, že to nevylezlo. Už to zase začíná. Se radši skrčím. No, vždycky je tam možná takovýhle úsek, teď tam bude druhý tunel, že jo? A pak zase chvíli nic. Takže to mám opravdu třeba takhle přečkat. Druhý tunel. A klid. To je moje teorie. No, o tom je teda platný. Protože tam dali ten kýbl děravej, nebo co to je? No. A co tady mám asi dělat? Schoděj dolů.
Ježišmarja, už mě to tady zase vraždí. No, spadl jsem asi do díry. Dobrý. A stojím na díře, jak to je, jsem tam žil. No, a to je úplně game over, že jo? No tak to je strašný. Mě trefí, odstrčej mě, spadnu do kulejí nebo do díry. Nemůžu to přeskočit, protože by mě to odrazilo zase do té díry. Teď tam musím čekat a doufat, že budou co nejméně střílet a zabiju je. Tam si to ještě jednou. Ale nadšený z toho nejsem teda. A chtěl bych vidět tu lokomotivu. Co když ho nechám bejt? Se zabiju sám. Jsme se takhle mohli domluvit. Říkám, že se zabiju sám. Nerozuměl jsi tomu. Tak za trest se teďka nezabiju. Aha. Takže ono mě to asi z té vejšky opravdu zabíjí. Dobře, já ti zabiju, abys neřekl. Takže zase v prvním levelu už mám ztracený život. Počkat. Jo, já jak padám, tak mi to ubývá ta životnost. Proto jsem si toho nevšim. Já jsem koukal jenom, když dopadnu, jestli se mi zmenší životnost. A ona se mi zmenšuje během pádu. No, tak dobře. A tady mi se mi taky... Jo, tady taky, jo. Tak to bych neměl dělat, no, vůbec. No, jo, je to úplně jedno, protože mi tady zabije. Tak, utopen. On to ještě vykreje. To jsem teda nečekal, takže je mám zabíjet takhle. Skrčit se vždycky. Nula životů. Tak, tady bude jaký krápník, nebo jak se tomu říká. Teď jsem to prováhal. Dobře, já ho zabiju tímhle. Radši nebudu riskovat chození k němu. Protože během toho se musím zvednout a to je nebezpečné. No, pak můžu umřít konečně takhle. Mojí oblíbenou cestou. No ale už to docela jde. No, akorát, že jsem ztratil dva životy v prvním levelu. To není dobrý. To by mělo být tak, že čím víc to hraju, tím míň životů ztrácím. No, takže se tenhle ten, jak se tady nemůžu načasovat. No. Jediná šance je časovat to tak, aby mu nevyšla ta animace, aby taky chvíli musel čekat. Ale úplně mi to nejde. To je klasika, tady ty znám moc dobře. Se tady vyzvedávám vždycky. Zabiju tě a vemu ti to ještě. A nesmím zapomenout na toho bose, protože on už tady bude blízko. Už tady nebude nic extra. Flákne sebou dolů. Doufám, že umřel teda, že ho tam nepotkám. Někdo tam je. Ale ten druhej, ne? No, ten je nějaký moc živej. Tady to sem. Tohle přeskočím. Tady bude bezpečno, ale slezu až dolů, abych se nezabil. Aby mi to neubralo. Tyhle ty odstrkám pryč a budu se kryt. Nebo budu se skrčovat. Tak. Neumí se držet na konci provazu.
Takže to zničím. Prolezu to, je tam boss, toho zabiju úplně v klidu. Mojí taktikou. Tak tady bude ten parchant, já to moc dobře vím. Akorát jsem nečekal, že bude hned házet. Oni to dělají, jak se jim zachce. Vůbec ne nějak naplánovaně, abych měl šanci. Tady spadnu. Jo, to už jsem tady, sakra, zase jsem na to zapomněl. No to vypadá, jak, že tady bude normální nepřítel vždycky. Schodí. A dvakrát. Jak to, že někdy ale mlátil? Kdybych tady nemudroval a jenom ho zabil. Někdy mlátil dvakrát. A teď vždycky mlátí jednou, když na něj dělám tuhle taktiku. No, no jak to, že mlátí dvakrát teďka? Teď jsem o tom mluvil. On si tady dělá, co chce, to je hrozný. Jednou, schoď to, pak čum. Schoď a čum, čum, tak. Teď už zase má svůj rytmus. Nebudu řešit proč a jak a je to, no. No. Plazící fotka. No, tak všechny připojení vyplejtvaný určitě. No a jsem na vlaku, no, tak tady to je peklo, druhý peklo. Kdybych měl aspoň nějakou pistoli. No, přeskočím. No, tady bude ještě zabíjet. No, tak začíná to dobře teda. No. Ale tady je to s tou životností. Tady je to jedno, že jo, protože spadnu a je po mně hned. Žádnou životnost nepotřebuju. Tak počkám, až tady bude další tunel, tady můžu myslím stát. Až bude druhý tunel, tak můžu zase bezpečně jít. Možná to oznámí i nějaký zvuk, že jo, že začíná ten tunel. Můžu jít, můžu se zabít, jo. Já ten zvuk neslyším. To by bylo o trošku jednodušší, no, a že by mě to úplně spasilo, se taky říct nedá. Tak, teďka budu tady, já doufám, že mě to nezabije. A proč tam budu? Já tam nebudu. Ne, tady budu. Tak dělejte. Myslím, že by mě to nesejmulo. Ale náhodou mi selže ovladáč a copak. Potom tam chci normálně vyskákat, jako v každý normální hře, jenže tady dojdu na kraj plošinky a hned to spadne samo. Že už se úplně bojím. Tohle nevím, jestli mě nějak ohrožuje žirafa, radši nějak přeskočím. No tak tohle mám přežít jak, jako ty dvě kulky nahoře dole. No nešlo. Poslední připojení. Poslední to druhý, no. No. Takže já tady musím čekat a doufat, že on nevystřelí. Teďka to jde, když mám ten bič silnej. Už ho silnej nemám a teď se i bojím. Tak, teďka tady bude zase tunel. Nebezpečí, pak tunel a pak můžu jít. Že tam bude zase ta díra. Já myslím, že lokomotivu neuvidím, bohužel. Dával jsem i zpátky doleva, aby se vrátil. Ne. Zapluje do díry.
být, tak to, že jsem tam nespad. Jsem se bál pohnout. Přejede mě tady blbost, no. No, ty musím čekat, no. Já žiju, nějakým zázrakem ještě. Rychle, rychle. Rychle. To mě to musí zabít úplně, nemůže mi to jenom ubrát. Držel jsem celou dobu dolů. Ale jak jsem skákal, tak už, než jsem dopadl, tak už mě to sejmulo. No, no to je konečná. No takže, myslel jsem si, že to bude, nebo doufal jsem, že to bude ta hra z toho Commodore 64. Vypadá to teda podobně. A grafiku to má samozřejmě milionkrát lepší. Ale hratelnost příšerná za mě teda. Hrozný. Hlavně i to ovládání, jo, jak jsem říkal, v tom ovládání je problém s tím, že zase se tam čeká na tu animaci. Já napřáhnu s tím bičem a teď vidím, že on proti mě vystřelil. A chcete se teda skrčit, když mám ještě to štěstí, že on vystřelí nahoře. No a nemůžu, protože musí počkat, až on dotáhne tím bičem, počká chvíli s tím nataženým a pak teprve bych se mohl skrčit. No a to už je dávno po mně. A potom další podpásovka je, že oni si tam můžou střílet i, když, že oni se skrčejí. Což je nejhorší, protože pak se tomu nedá nějak uhnout. Respektive teda ještě, když je tam jeden, tak nějak se tomu dá uhnout. Ale když jsou tam dva, tak jak jsme viděli před chvílí, tak jeden vystřelil nahoře, druhý hned chvíli po něm dole. A to se nedá přeskočit, vyhnout se tomu, nic se s tím nedá dělat. A ještě ke všemu, když mě to trefí, tak mě to odkopne pryč. Sice mám chvilkovou nesmrtelnost, to je dobře. Ale odkopne mě to pryč. Což je problém, že mě to odkopává do nějaký díry, kde ztratím okamžitě život. A nemůžu s tím taky nic dělat. Takže když už se smířím s tím, že na mě letí dvě střely, které nemůžu přeskočit, tak aspoň jsem si řeknu, dobře, tak mě aspoň trefěj, ale pak je sejmu. No jenže ne, já vidím, že na mě letí dvě střely a už vím, že mám prostě po životě. I když mám životnost, protože přeskočit to nemůžu, vyhnout se tomu nemůžu. A vím, že mě to trefí a že mě to schodí do díry. A nedá se nic dělat. A potom to přeskakování těch plošinek. Tam je to udělané nějak divně. Protože tam hranatá bedna. Já po ní jdu a normálně bych, já nevím, ani tím prostředkem postavy nedojdu nakonec na hranu té bedny. A už sklouznu dolů. No, protože tady, jak jsem si chtěl stoupnout tamhle k tomu volantu, tak si k němu stoupnu a už tam odsaď jsem padal dolů. Takže to moc té hratelnosti nepřidává. No. Ještě ke všemu ty nepřátelé nemají žádný pevně daný rytmus. Takže si vlastně střílejí, když se jim zachce. Nedá se to pořádně načasovat. Takže když já někde vidím nepřítele, třeba tam lezu ze zhora dolů po laně, a chci tam k němu skočit, když on zrovna nic nedělá, aby mě netrefil, tak to pomalu nejde, protože on si střílí, když se mu chce. Takže to nejde načasovat nějak, musím prostě nějak se tam náhodou trefit, aby mě netrefil. No. Takže nevím. A přitom jinak to vypadá pěkně. Ale ta hratelnost je strašná teda. Ale vidíme nějaký nový level aspoň. A taky, jak je to naschvál tak udělaný, jo. Třeba u toho prvního bose. Naschvál tam dají takový celkem v pohodě boss, jo. Kde se to dá načasovat a v pohodě ho zabít. Ale ne. Oni za něj dají díru hned, aby když mě trefí, tak aby mě tam většinou schodil a zabil a zničilo mi to celý život. A musel jsem to hrát znova. A ještě ke všemu nejlepší bylo, když toho bose zabiju a pak seberu ten kříž nějaký nebo co to je, nějaký poklad. Tak mě přejdou ty koule. A můžu to hrát zase znovu. Naštěstí ty checkpointy jsou tam udělaný docela dobře a ještě to připojování tam taky dobrý. To se mi zase líbilo. Že když se připojím, tak nejdu celý level úplně od začátku, ale jdu od toho posledního checkpointu, takže to je dobrý. No pak je tady vidět hned na začátku, že on nás to naučí, že mám sebrat pochodeň, abych měl světlo. A když jsem to hrál, když jsem se poprvé dostal k tomu bossovi, tak mi akorát to světlo došlo, protože jsem šel pomalejš. Ale nikde tady ani nevidím,
kde by nějaký ten ukazatel toho světla, kdy mi dojde. Ale v některých verzích to bylo udělané tak, že se to pomalu stmívá, stmíváš, není nic vidět. Ale tady najednou to se tmělo u toho bose, to nevím proč a zač. A každopádně tam byla stejně nejenom někde nějaká jedna pochodeň, myslím, když nepočítám tu první. Takže jako dělat to tak, jako teď si půjdu tamhle pro tu pochodeň, abych potom měl světlo, to vůbec nemá smysl. Prostě jdu a cestou ji seberu, jako že bych ji sebral vždycky. No takže nevím, no. A tady to skákání přes tu vodu, jak jsem se musel dívat, jak se to vůbec dělá. Tak to je prostě v prvním levelu. Tam takhle speciálním chmatem tam přeskočím dvě díry. A dál nic. To mi přijde taky jako zbytečný, jako úplně. Asi to bude použít ještě někde dál, ale nevím, no. A ten vozejk na začátku, co to jako mělo být? Já nevím, jestli mám tak pomalý reakce nebo co, ale než jsem se naučil, kdy mám přesně vyskočit. A i když jsem věděl, kdy mám vyskočit, tak jak se chytit na to blbý lano, na který on se chytá úplně jenom tak jako přesně, když už jsem konečně na něm, tak se pak teprve chytne. A v tom vzduchu, když vyskočím, tak to nejde moc ovládat. Trošinku jako malinko jde, ale moc ne. No takže tam, než jsem se naučil chytat, tak prostě ztracený život, ztracený druhý, třetí a konec, hraj si znovu. A nebo tady ty díry na tom vagónu, jo, co to... Já tam skočím. Nemůžu to přeskočit, protože tam je nepřítel. By mě schodil právě do té díry. Musím teda být na začátku, ale když mě schodí tam odsaď, tak spadnu zase do díry mezi vagónama. Takže tam musím sedět a doufat, že on přijde blízko a nechá se zabít místo, aby po mě střílel. A úplně na začátku jsem doufal, nebo jsem si tak jako myslel, že to je takový ten level, jak občas bývá v těch hrách, když je tam vlak. A já jsem na střeše, že můžu třeba propadnout dolů. A ještě chodím po spodku toho vagónu, že je to takový bezpečnější. Samozřejmě, že ne. A to se ještě vrátím k tomu vozejku, k tomu důlnímu vozejku. Že tam jsou koleje, že jo, s těma pražcema, po kterých to jede. A já když z toho se skočím, tak propadnu dolů a zabiju se. Místo, abych byl na těch kolejích. Takže je to docela zlý. A dost hrozný, no. Ale grafiku to má pěknou. To asi tak jediný, jo. Škoda, no. Tak pořád zatím vyhrává ta verze na tom Commodore 64, no. Ale tohle je jiný díl, protože já vím, že na tom Commodore jsem hrál takhle podobně vypadající hru. A pak jsem hrál stejně tak, jako stejný design těch levelů, ale na něčem jiným. Tam se chodilo přes takový podlážky, který když jsem přešel, tak oni praskli a zničili se. To tady vůbec není. No nic, no, takže já to vypínám. A vylosuju hru na příště. To máme tady. Tady nesmím zapomenout přidat, ale nejdřív úplně, ze všeho nejdřív musím tohleto vymazat. To se jmenovalo, James Bond se to nemenovalo. Indiana James. Indiana Jones. Indiana Jones Bond. James Bond, toho tady vidím. Bond teda, Bond ne. To je milion názvů dohromady. Všechny stejný. Tady. No, vidím, že tady žádný jiný nebude, koukám. Tak to bude na jiný platformě. Tak, tady musíme přičíst 30. Protože si Martin objednal už minule hru na přání a ještě navíc má za to tady posílení platformy. Dnes chce pořád, tak díky za podporu. A já z toho vylosuji, počkat, a nejdřív odečtu posílení platformem a pak teprve vylosuju. Tak. A pak teprve vylosuju platformu, ze který budu hrát příště. No, škoda, že to nejde nějak zamíchat po každý jinak. Ono se to sice po každý jinak losuje, ale tyhle dva PlayStationy jsou tady vždycky po sobě. Nešlo by to nějak jako rozhodit. Asi nešlo. Co je tohle? Co, skrejt? No, to nechci. To tady proskoumám ještě. Vypadá to, že ne. No, zamíchat, hele. Kde jsou ty PlayStationy? Už jsou rozhozený. No, ne, že by to k něčemu bylo, no. Tak.
Tak jdu losovat. Aha, Amiga. Těsně hrací automaty, to minulo. A bude to Amiga. Takže to si zase počkáme, než se to načte. Tady mám Amigu. To odstraním, tady to vložím. A než se to načte, tak můžu říct, že tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady nějakou schopnost vyvod znaku pod kameru s vaší přezdívkou. K tomu si ještě vybrat platformu, kterou můžete posílit a ta se bude častěji losovat. A nebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. Tak a teďka se ještě budu muset chvíli počkat, než se to naplní těma Amiga hrama. A doufíme. Já jsem tam totiž dal hodně Amiga her. I takový ty neznámý. Abych nehrál nebo nelosoval jenom z toho, co všichni znají. Protože chci taky objevit nějaký hry, který vůbec neznám. Takže teď budu hlavně objevovat hry, který neznám. Díky tomu. Tak. Takže co pak to bude? I když už se vylosovaly vlastně hry, které jsem znal, to je docela zajímavý. Asi jich znám moc. No je to možný, tohle znám. Vynikající hra Moonstone. Hard Day's Night. To budu muset dohrát, jestli to budu umět ještě. To je perfektní hra, tu jsme smažili. To je s rytířema bojovka, takový jako jednoduchý RPGčko. Ani jsme nevěděli, jak se to hraje. To taky nebudu vědět. Už co je k čemu. A šlo to, myslím, pro 4 hráče. A mohli jste hrát spolu nebo proti sobě, jak jste chtěli. Nebo pro 2 jenom. Myslím, že jsou tam 4 rytíři. Ale pro 4, že by to šlo hrát? Možná jo. On vždycky hrál jednou jeden, po druhý, druhý, třetí, čtvrtý. Ale hráli jsme to ve dvou. Pak tam přilítne drak ještě. No vynikající věc. To je škoda, že tohle nemělo nikdy žádný pokračování. Je to sice taková trošku cukatá hra. A hodně krvavá teda. Ale parádní. Takže budu hrát já jeden proti 3 počítačům. A ještě proti drakovi. A ještě proti těm všem stvůrám, co tam jsou. To se musí vymydlit všechno. A zahraju si taky kostky asi. V hospodě. Tak na to se už těším. To bude super.